Brambory pečené v popelu jsou tradičním pokrmem, který nikdy nesklame. Avšak zkoušeli jste již tyto brambory něčím dobrým naplnit? A přesně proto si v dnešním díle Vaření v přírodě společně připravíme právě plněné brambory. Na základ tohoto receptu budete potřebovat pouze vydlabanou bramboru, olej, alobal a nějaké to koření. A poté je již pouze na vás, čím si svoji bramboru naplníte. Já si ji dnes naplním šunkovým salámem, vajíčkem a sýrem. U tohoto receptu se opravdu fantazii meze nekladou, takže si bramboru můžete udělat na tolik způsobů, kolik jen dokážete vymyslet. Jakmile máme všechny ingredience připravené, tak nám nezbývá nic jiného, než si naší bramboru naplnit. Nejdříve si do brambory klepneme vajíčko. Tak. A toto vajíčko si poté následně rošleháme klacíkem. Poté již pouze přidáme salám, navrch dáme sýr a celé vajíčko následně okořeníme. Okořenit si ho opět můžete dle vlastní chuti. Já dnes použiji pouze pepř a sůl. Jakmile již máme bramboru takto připravenou, tak nám nezbývá nic jiného, nežli takto přiklopit, zakápnout troškou toho oleje a následně zabalit do alobalu.
Jakmile máme brambory v uhlíkách, tak již nezbývá nic jiného, než čekat. Brambory by v uhlíkách měly zůstat něco okolo půl hodiny a po půl hodince by již měly být krásně upečeny a připraveny ke konzumaci. Půl hodinka již krásně uplynula a já jsem tady vyndal brambory z popela a z uhlíků. Na začátku videa jsem zmiňoval, že si můžete udělat jakoukoliv variantu náplně, která vás jen napadne. No, pojďte se podívat, jak to nádherně vypadá. No, ale přeci se nebudeme na tu nádheru jenom dívat. Pojďme taktéž ochutnat. Tak, dobrou chuť. Paráda. Je to absolutně výborné. Prostě suprová večeře. No, co si budeme povídat? Po bramborách se jen zaprášilo. Musím se přiznat, že takhle dobře jsem si již dlouhou dobu nepochutnal. No, ale znáte to, v lese vždy chutná lépe. Kamarádi, a protože vím, že byste se mě nejspíš opět ptali na to, jaký nůž jsem to ve videu používal, tak jsem se rozhodl, že vám ho dnes rovnou představím. V dnešním videu jsem používal tento malý zavírací nožík od značky Joker. Čepelka u tohoto nožíku je vyrobená ze Sandviku 12C27N a na střenkách je použit býčí roh. Musím uznat, že tento zavírací nožík je opravdu nádherný. Je krásně zdobený a nádherně se drží, prostě krásně padne do ruky. Samozřejmě tato malá kudlička je nesmírně řezivá. Tento malý nožík jsem dostal od obchodu knilan.cz k testování a k následné recenzi. Samozřejmě bych chtěl za něj mnohokrát poděkovat. Nožík je to opravdu výborný a věřím, že bude dlouho sloužit. Samozřejmě odkazy budete mít jako vždy dole v popisku pod videem. No a závěrem mi již nezbývá nic jiného, nežli se s vámi rozloučit. Takže kamarádi, já vám pro dnešek již mnohokrát děkuji za pozornost, přeji vám dobrou chuť a budu se na vás těšit opět příště u dalšího dílu Vaření v přírodě. Mějte se tedy krásně a ahoj!